Druhá světová válka, část 7. V mém mapování průběhu největšího konfliktu v dějinách lidstva jsem dospěl až k velmi slavnému období této apokalypsy, k bitvě o Anglii. Právě v ní velmi významně zasáhli českoslovenští letci a přispěli k vítězství nad německou Luftwaffe Hermana Göringa. Naši letci se tak zapsali zlatým písmem do historie Velké Británie, ale i naší. Po vítězství nad Francií ovládal Adolf Hitler v létě 1940 buď přímo, nebo prostřednictvím svých spojenců téměř celou Evropu. Taktika a strategie jeho generálů, kteří prosazovali a prováděli velmi úspěšnou bleskovou válku, slavila úspěchy a německé branné moci nedokázal žádný evropský stát odolat. Jediným zbývajícím nepřítelem, vyjma Sovětského svazu, tak na západě Evropy zbývala Velká Británie. Zůstala osamocena. Pod tlakem nebezpečí a po zkušenostech s velmi slabým premiérem Chamberlainem si Britové zvolili do svého čela nového člověka. Tvrdého, zarputilého a neústupného Winstona Churchilla, který v jednom ze svých stěžejných rozhlasových projevů slíbil národu jenom krev, pot a slzy, ale zároveň slíbil, že za pomoci obyvatel Velké Británie Hitler na jejich půdu nikdy nevstoupí. Churchill si byl moc dobře vědom, že britská armáda po faktickém útěku z Francie se nachází v troskách a že bude delší dobu trvat, nežli se opět skonzoliduje. Moc dobře věděl, že před eventuální invazí Němců na ostrovy bude předcházet letecký útok, a proto všechny britské síly byly napřeny do budování silného letectva. Do jeho čela byl postaven vynikající vrchní velitel Hugh Dowding a později se ukázalo, že to byla skvělá volba. Na druhé straně i Hermann Göring, stejně jako sám Adolf Hitler, věděli, že před operací Seeleve, což znamenalo Zéleve, což znamenalo český Lvoun, bude nejvíce záležet na síle Luftwaffe, která by měla rozvrátit britský průmysl, ale i odhodlanost obyvatelstva, a zároveň Hitler spoléhá na to, že vyhladověné Velké Británie pomocí velkého množství ponorek při blokádě ostrovů, které operovaly ze základen v Norsku a ve Francii. Samotná letecká bitva započala i hned po dobytí Francie. Zpočátku se Luftwaffe zaměřila na britské konvoje, které v takzvané bitvě o kanál prakticky vytlačila z La Manche. Němci měli v Anglii celou řadu špionů, stejně jako přívrženců nacismu, takže moc dobře věděli, že největším jejich protivníkem je britský radarový systém, rozmístěný po celém pobřeží a mapující veškeré aktivity německého letectva. Radar, jakožto nová technologie, byla právě ve Velké Británii na nejvyšší úrovni. Proto letecká bitva o Anglii, která započala 10. července 1940 právě leteckými útoky na britské konvoje, ale hlavní bitva začala 13. srpna 1940 při operaci Adlertag, což v překladu znamená Den orla, byla nejdříve zaměřena právě proti britskému radarovému systému. Bitva se postupně odehrávala v odlišných oblastech a postupně se měnil i charakter bojů, přičemž jednotlivé přechody fází nejsou přesně ohraničené, takže mezi historiky se o nich dodnes vedou spory. Všeobecně se soudí, že samotná bitva o Anglii, teda o Británii, známá Battle of Britain, začala, jak jsem ji říkal, 10. července. Jenomže již od data 26. června Němci podnikali rušivé nálety menšího rozsahu nad územím Británie, které spíše měly charakter průzkumu bojem. Toto první období se počítá právě do data 16. července. Od 17. července do 12. srpna probíhala letecká střetnutí nad již zmiňovaným kanálem La Manche, aby 13. srpna 1940
přišel hlavní úder leteckých sil Luftwaffe právě s názvem Den Orla, a který byl zaměřen na ničení letišť, radarů a pozemního zařízení Royal Air Force. Tyto nálety proti letištím trvaly do data 6. září. Po 19. srpnu 1940 se však tato fáze prolínala s další, její součástí byly noční nálety na britské přístavy a průmyslová města, včetně průmyslových předměstí Londýna. Mezi daty 7. září až 2. října, to byla už operace Blitz, tedy Blesk, ta znamenala masivní nálety na Londýn a další města ve dne i v noci. Od 3. do 31. října se německé operace opět přesunuly do nočních hodin, protože ve dne si s německými letouny poradili anglické stíhačky. V této poslední fázi se nálety konaly většinou stíhacími bombardéry, které se snažili vylákat anglické stíhače k nočním bojům, ve kterých, jak Němci doufali, budou mít větší šance na úspěch. Podívejme se na průběh letecké bitvy o Anglii podrobněji a postupně. Zaslouží si to, neboť až do této bitvy nepoznali Němci ani jedinou porážku, což je utvrzovalo v domnění, že jsou neporazitelní. Dne 10. července 1940 se Luftwaffe poprvé rozhodla bombardovat konvoje dovážející Británii tolik potřebné zásoby, včetně velmi nedostatkového benzínu. Útoky byly prováděny zejména s střemhlavými bombardéry Junkers 87, tedy U-87 Stuka, které pro větší efektivitu používaly při střemhlavém útoku ječící sirény. Tuto dobu, převážně nad kanálem La Manche, již docházelo ke vzájemným leteckým střetnutím, spíše však v rovině osobních soubojů. Toto období trvalo přibližně měsíc. Poté, bylo to přesně 1. srpna 1940, vydalo vrchní velitelství Wehrmachtu směrnici číslo 17 o vedení letecké a námořní války, ve které se ukládalo za prvé zničit RAF a celý britský letecký průmysl, za druhé rozvrátit zásobování Velké Británie potravinami a za třetí způsobit co největší ztráty britskému obchodnímu a válečnému loďstvu. Dne 12. srpna 1940 proběhly první útoky německých bombardérů na vyřazení britských radarových stanic. Podařilo se jim však jen na několik dní vyřadit jeden radar u Ventnoru. Ostatní radarové stanice byly chráněny zuřivým odporem britských stíhačů. O den později začalo bombardování 11 britských letišť a zároveň byla bombardována i města v okolí. 15. srpna zaútočila na Británii všechna letadla tří leteckých armád, byla vyřazena z provozu některá letiště. Mnoho dalších bylo poškozeno, ale dali se, i když to trvalo delší dobu, opravit. 5. letecká armáda z letiště v Norsku se pokoušela bombardovat okolí Newcastlu, ale byla zcela neúspěšná. Britské stíhačky formaci rozprášily, mnoho bombardérů sestřelili a další zahnali na útěk. Toho dne, tedy 15. srpna, utrpěla Luftwaffe největší ztráty. Především 30. bombardovací eskadra. Toho dne Němci přišli o 75 letadel. Samotní letci z Luftwaffe tento den označili jako černý čtvrtek. Göring a další velitelé leteckých nacistických sil museli přikročit k jiné taktice. Dosud působili doprovodné německé stíhačky jako volní stíhači. Nyní na ochranu bombardérů měli doprovázet bombardéry po celou dobu náletu a chránit je. Kvůli této taktice byly Messerschmitty ME-109 vybaveny přídavnými nádržemi, které odhazovaly až při leteckém souboji s anglickými Hurricaney, spíše však se skvělými Spitfirey. Dne 18. srpna došlo zatím k největšímu boji nad Anglií,
při kterém bylo dosud nejvíce ztrát na obou stranách. Po tomto dni Němci změnili taktiku a rozhodli, že se útoků nadále nebudou zúčastňovat střemhlavé bombardéry Ju-87 Stuka, které se pro tento typ boje naprosto nehodily a docházelo k jejich častému sestřelování, především pro jejich nižší rychlost. Zároveň Němci znásobili útoky na letiště a na letecké továrny. Hitler se také rozhodl a Göringovi to dal příkazem, aby byla bombardována britská města s výjimkou centra Londýna, ale i tam, i když omylem, padaly 24. srpna německé bomby. A to způsobilo britskou odvetu. Takže britské bombardovací letectvo v noci z 25. na 26. srpna 1940 provedlo svůj první nálet na Berlín. K tomuto bombardování se váže jeden výrok říšského maršála letectva Hermanna Göringa. Ten ještě před vypuknutím letecké bitvy o Anglii prohlásil toto. Pokud bude Anglány proveden jeden jediný nálet na Berlín, můžete mne oslovovat Majere. To prohlásil Hermann Göring. Abych to vysvětlil. Toto jméno, tedy Majer, je židovské jméno. A pro Göringa a vůbec všechny německé představitele bylo toto přirovnání nejtěžší urážkou, protože, jak známo, Židé byli pro nacisty méně cennou rasou. A skutečně, jeden z vynikajících německých pilotů ve snaze si zažertovat oslovil tímto jménem po tom náletu na Berlín Göringa, který se jen kysele zatvářil a výrok nekomentoval. Následného dne byl onen pilot mrtev. Údajně spáchal pro svou bezostyčnost sebevraždu. Jak to ale bylo ve skutečnosti, se můžeme jenom domýšlet. Po bombardování Berlína Göring ještě znásobil množství bombardérů každodenně startujících nad cíle v Anglii. Britské vedení RAF na to reagovalo změněnou taktikou boje. Do této chvíle se do soubojů s doprovodnými německými ME 109BF, tedy Messerschmitty 109, pouštěli jak rychlé obratné a hbité Spitfirey, tak i robustnější Hurricaney, které ovšem na Messerschmitty nestačily. Proto se nyní do soubojů s německými stíhačkami pouštěli pouze Spitfirey, zatímco Hurricaney se soustředovaly na sestřelování německých bombardérů, protože měli i těžší výzbroj než Spitfirey. Dne 30. srpna vydal Göring rozkaz zničit britské letecké perutě kolem Londýna. Měla to provést druhá letecká armáda, zatímco ta třetí letecká armáda měla hromadnými útoky v noci na Bristol a Liverpool terorizovat Angličany a rozvrátit jejich zásobování. Ve dne se měly bombardovat již jenom továrny leteckého průmyslu. Od samotného počátku letecké bitvy o Anglii vycházelo německé velení z optimistických zpráv o ztrátách RAF. Britské královské letectvo sice ztráty utrpělo, ale přitom to nijak neovlivnilo bojeschopnost. Letecký průmysl velmi rychle rozjel svou činnost na nejvyšší míru a dodával vojenským silám dostatek kvalitních letadel Spitfire a Hurricane. Problém však nastal s dostatečným počtem kvalitních pilotů. Těch bylo málo, neboť britští piloty, procházející jenom jakýmisi rychlokurzy, se stávaly nejčastějšími obětmi německých pilotů Messerschmittu 109BF. Z tohoto důvodu byli urychleně proškolováni zahraniční piloti, kteří emigrovali z Evropy, ze států obsazených Němci. Ti byli sice skvěle vycvičeni, byli to skvělí piloti, ale problém byl v jazykové nedokonalosti. V britském letectvu totiž platilo, že jediným komunikačním jazykem byla angličtina a ta byla velkým problémem především u polských pilotů, kteří v zápalu boje přecházeli na mateřštinu, které Britové vůbec nerozuměli. Jedněmi z nejúspěšnějších a také nejlepších pilotů byli právě Čechováci. Nejenom, že byli skvěle připraveni ze své staré vlasti, ale většina z nich již prošla bojovými akcemi jak v Polsku, tak ve Francii,
Takže jim taktika stíhacího, ale i bombardovacího boje prakticky přešla do krve. A také, na rozdíl od Poláků, byli mnohem učenlivější, co se týče angličtiny. Takže brzy patřili v letecké bitvě o Anglii vůbec k nejlepším. A když jsme u těch nejlepších, tak vůbec nejúspěšnějším československým stíhacím letcem v bitvě o Anglii se stal Josef František, který měl jako příslušník polské 303. stíhací perutě potvrzeno 17 zničených nepřátelských letounů. V září začalo postupně docházet k obratu ve válce proti Anglii. Dne 4. září 1940 za účasti fanatického davu hrozil Hitler ve sportovním paláci v Berlíně Velké Británii doslova barbarskými leteckými nálety. Hned den poté nařídil Göringovi, aby první masivní letecký útok proti Londýnu začal 7. září. Göring poslechl. Jak jinak? Přijel toho dne dokonce do Calais, aby jako vrchní velitel německé Luftwaffe osobně řídil útoky proti Velké Británii a díval se dalekohledy na jejich výsledky. První úder proti Londýnu Brity překvapil. Čekali totiž další útoky na polní letiště RAF a s útokem na Londýn vůbec nepočítali. Ani neměli v blízkosti Londýna dosti stíhaček, aby útočící německé bombardéry mohli zahnat na útěk. Německé útoky na Londýn prakticky pokračovaly až do 13. listopadu 1940, přičemž noční nálety byly uskutečňovány pravidelně každou noc. Němečtí pohlaváři se domnívali, že masivními leteckými nálety natolik podlobí morálku obyvatelstva, které pak bude tlačit na své vládní představitele, aby uzavřelo s Německem mír. Němci však paradoxně těmito nálety dosáhli opačného efektu. Göring ani Hitler totiž netušili, že kdyby pokračovala Luftwaffe v náletech na britská polní letiště, letecký odpor Británie by se byl během 14 dnů neustálého bombardování letišť naprosto zhroutil. Angličané by totiž nestačili tak rychle letiště opravovat, a i když by měli dostatek letounů i pilotů, prostě by neměli letadla, odkud by startovat. Touto taktickou změnou, se kterou Hitler vsteky bez sebe přišel, prohrál fakticky Německu leteckou bitvu o Velkou Británii. Britové totiž poté, co ustali nálety na letiště, uvedli je v klidu do pořádku, a proti útočícím německým bombardérům pak vzlétalo ohromné množství stíhaček, které německé bombardéry sestřelovaly, a to nehledě na doprovodné roje německých stíhaček. V té době vrchní velitel britských leteckých sil Dowding změnil taktiku leteckých bojů. Zatímco se sice lépe vyzbrojené a masivnější Hurricaney nemohly vyrovnat německým Messerschmittům 109, Spitfirey i s menší výzbrojí byly většinou nad síly německých pilotů. Zkrátka, Spitfirey, pilotované skvělými piloty, byly lepšími letadly nežli Messerschmitt 109 či pozdější Messerschmitt 110. Změna taktiky totiž spočívala v tom, že proti bombardérům byly vysílány pouze Hurricaney, zatímco Spitfirey si vzali na starost německý stíhací doprovod. Spitfire se fakticky stal nejlepším stíhacím letadlem druhé světové války a Spitfirey sloužily pak v různých armádách světa mnoho dalších let po válce, a to až do masivního nástupu tryskových letadel, včetně naší československé armády. I v naší armádě jsme totiž měli letku Spitfireů, a zájemci mohou několik z nich shlédnout ve nádherném leteckém muzeu ve Kbelích. S další velmi významnou strategickou změnou vedoucí k úspěchu přišel britský maršál Trafford Light Mallory. Byla to taktika takzvaných velkých křídel. Nejednalo se však o nějakou technickou změnu v konstrukci letadel, ale maršál sousedil vždy na jednom místě ohromný svaz stíhaček, které byly vysílány proti útočícím německým svazům, takže vždy došlo k velkému přečíslení letadel vůči Němcům, kteří tak neměli příliš velkou šanci na efektivní obranu.
Dne 15. září podnikl Luftwaffe masivní nálet na Londýn, který měl definitivně zlomit britský odpor. Ten den mělo britské velení k dispozici celkem 581 Spitfireů a Hurricaneů, což bylo jenom o něco více než na počátku vlastní bitvy o Anglii, a to navzdory ztrátám. I německé stíhací letectvo mělo velké ztráty. Ke dni 7. září klesl stav jednomotorových stíhacích letadel Luftwaffe, schopných na okamžitého nasazení, na číslo 533. Onoho 15. září, jakmile britské radary dostatečně včas upozornili na ohromný německý bombardovací svaz doprovázený stíhačkami, nasadilo britské velení do akce všechno, co dokázalo létat a střílet. Od noci po celý den pak probíhaly urputné boje, při nichž RAF sestřelilo 56 německých letounů, což potvrzují i německé zdroje. Největší šok německému velení však způsobil jiný fakt. A to, že se Němci domnívali, že britská protivzdušná obrana je v troskách, včetně stíhaček, a v tento den se ukázalo, že je prakticky nedotčená. Tento fakt německé velení doslova šokoval, a proto došlo ke snížení intenzity letecké války. Poté, bylo to dne 17. září 1940, vydalo vrchní velení německé branné moci rozkaz, že operace Seelöwe, tedy invaze do Velké Británie, se odkládá. Původní německý plán počítal s tím, že leteckou válkou zcela ochromí britské obranné síly a invaze na ostrovy proběhne bez větších problémů. Ale nyní se ukázalo, že tento plán ztroskotal. Němci se však ještě nechtěli svých dobyvačných plánů vzdát, a tak dne 19. září 1940 nařídilo vrchní velení německých sil zesílení náletů na britské zásobovací pozice a zařízení. Velitelé 2. a 3. německé letecké armády obdrželi rozkaz bombardovat zejména britské přístavy a zaminovat je. Dne 7. listopadu 1940 pak vydal maršál Göring rozkaz k provedení mohutných úderů na města Liverpool, Birmingham a Coventry. A právě Coventry bylo dne 14. listopadu plošně vybombardováno. Bylo to nejhorší bombardování na britské pevnině vůbec během druhé světové války. Toto město prakticky přestalo existovat. Britské velení právě na základě tohoto masivního vybombardování města, kde zemřelo veliké množství civilistů, se rozhodlo k podobnému kroku, tedy k útokům na německá velká města. Bombardování Velké Británie pak již v menší intenzitě probíhalo prakticky až do jarních měsíců roku 1941. Posledním velkým vzepětím Luftwaffe se stal noční nálet na Londýn 10. května 1941, při němž byl Londýn velmi tvrdě postižen. Pak již Němci na Velkou Británii ze vzduchu přestali útočit. Měli jiné starosti. A to operaci Barbarossa. Nicméně válka proti Velké Británii pokračovala s nestenčenou silou na moři, kde německé ponorky neustále útočily, mnohdy ve spojení s velkými hladinovými bitevními loděmi, na konvoje dopravujícími do Velké Británie tak potřebné zásoby. O válce na moři a ponorkové válce bude opět samostatná kapitola. A nyní se spolu podíváme na příčiny neúspěchu německé letecké bitvy o Anglii. V první řadě to byl Dowdingův systém kontroly pobřeží a systém předávání informací do jediného centra, kde se pak rozhodovalo se znalosti celkové situace o nasazování jednotlivých leteckých britských svazů. Tento systém byl založen na systému radarových stanic rozmístěných podél celého pobřeží, které dodávaly prvotní informace, jenomže to by nestačilo. Radary nedokázaly označit přesně cíle leteckého útoku, protože německé svazy až za systémem radarů na pobřeží měnily směr. Aby Britové věděli, kam útok směřuje, měli vybudován celý systém pozorovacích stanovišť,
kde pozorovatelé neustále telefonicky do ústředí hlásili směr letadel, podle čehož již britští letečtí analytici lehce vypočítali nejpravděpodobnější cíl náletů a právě tam byly uváděny do pohotovosti obranné letecké síly Britů. Dalším ohromným pomocníkem při letecké válce bylo rozluštění kódu německého šifrovacího stroje Enigma, který se jim podařilo získat ze zasažené německé ponorky, kdy se jí velitel domníval, že se ponorka potopí i s posádkou opustil a nechal se zajmout britskou protiponorkovou korvetou. Jenomže ponorka se nepotopila a britští námořníci do ní vstoupili a vzali sebou vše, co považovali za důležité. Aniž by věděli, co nesou, vzali i Enigmu. Jak později prohlásil námořník, který ji dovlekl na palubu korvety. Vůbec jsem nevěděl, co to je, ale připadalo i mi to natolik zajímavé, i když jsem se zpočátku domníval, že to nebude nic důležitého, že jsem si stroj chtěl sám později v klidu prohlédnout. Nakonec jsem si ho neprohlédl, protože když jsem stroj ukázal důstojníkovi, strhl se na palubě doslova poprask. Okamžitě loď s nejvyšší rychlostí opustila konvoj a směřovala domů do mateřského přístavu a ještě jí doprovázely dvě bitevní lodě. Tak byla Enigma důležitá, že naše velení riskovalo a ponechalo konvoj bez tří lodí obvyklé eskorty. To, jaký nález se tomuto námořníkovi podařilo, se dozvěděl až mnohem později. Dalším velmi důležitým faktorem ovlivňujícím bitvu o Británii byl zavedený systém hlídek prováděných letadly. Zpočátku se totiž Britové nechávali oklamat svazy stíhaček bez přítomnosti německých bombardérů, na které reagovaly síly RAF okamžitým startem mnoha perutí. A jakmile němečtí stíhači viděli blížícího se nepřítele, otočili se a zmizeli. To vedlo k nadměrné únavě pilotů a opotřebování letadel, stejně tak jako spotřebování tak nedostatkového paliva. Takže se Dowding rozhodl, že použije systému stálého hlídkování speciálních letadel nad celým kanálem. Byl to převážně typ Liberator. Tyto hlídky hlásily okamžitě, zdali se blíží německé bombardovací svazy nebo jen klamné akce. Pokud hlídkující letadla identifikovala svazy bombardérů, stíhači RAF okamžitě vzlétli tak, aby se na ně mohli vrhnout ještě nad průlivem a nedocházelo k bombardování pevniny i k tomu, že bombardéry v panice odhazovali pumy, kam se jim to hodilo. K tomu také přispělo pohrdání Němců radarovým systémem, neboť nálety na anglické radary rozmístěné po celém pobřeží neprováděli vůbec důsledně. Radary tak fungovaly bezchybně po celou dobu letecké bitvy o Británii. Velmi důležitým negativním faktorem pro Luftwaffe bylo, že většina leteckých bojů se prováděla daleko od vlastních leteckých základen a nad území nepřítele. Takže ztráty pilotů byly pro Němce definitivní, i když se zachránili se skokem s padákem, byli samozřejmě zajati. Zatímco mnoho pilotů RAF po sestřelení spadlo buď na anglické území nebo do kanálu La Manche a tam byli piloti v mnoha případech zachráněni, němečtí piloti se dostávali okamžitě do zajetí a nemohli pokračovat v bojích. Faktem ovšem je, že zachraňování německých pilotů z moře měli Němci velmi dobře propracované předem, zatímco Britové se to museli teprve naučit. Takže Němci zpočátku vylovili většinu svých pilotů, kteří skončili v kanálu, na rozdíl od Britů, kde se zpočátku většina pilotů spadlých do kanálu utopila, než se to Britové naučili také. Zároveň ke konci potom toho útoku už měli Britové námořní převahu i na kanále La Manche, takže to zachraňování pilotů bylo jednodušší. Na straně Velké Británie bojovalo v řadách RAF i mnoho zahraničních pilotů. Především šlo o dobrovolníky z britských dominií a kolonií a pak o exulanty z Evropy. Nejpočetnější skupinu pilotů, zahraničních pilotů, tvořili Poláci. Bylo jich přes 300. Potom následovali Novozélanďané, ti měli 130 pilotů. Kanaďané, ti měli 112 pilotů. A velmi důležitou složku tvořili Čechoslováci,
kterých se bojů o Británii zúčastnilo 93, přičemž naprostá většina z nich pocházela z Čech či z Moravy. Slováků bylo nepoměrně méně. A jeden velmi důležitý fakt. Čechoslováci spolu s Poláky patřili vůbec k nejlepším elitním pilotům RAF. Žádné jiné národnostní nedosáhly takových úspěchů jako Poláci a především právě naši. V letecké bitvě o Anglii však působili další piloti z Francie, Američané tam byli, Jamajka, Palestina, Newfoundland, Ceylon, dokonce tam byli piloti i z jižní Rodézie. A teď se podívejme na nejúspěšnější zahraniční piloty, co se cestřelů týká. Úplně největším hvězdou a nejlepším byl náš Josef František se 17 prokázanými sestřely. Zajímavé bylo, jak Josef František zahynul. Nebyl sestřelen. Na to byl příliš skvělým pilotem. Ale protože řadu dní po sobě vzlétal 3x i 4x denně i v noci, byl tak vyčerpán, že po jednom úspěšném vzletu ve svém Spitfireu usnul a zřítil se do kanále La Manche ve spánku a zahynul. Smutný konec našeho nejlepšího a vůbec jednoho z nejlepších světových stíhacích S druhé světové války. Za ním následoval Brian Carberry z Nového Zélandu, ten byl taky skvělý, sestřelil 15 Němců. Potom Witold Urbanovič z Polska, ten sestřelil taky 15 Němců a následovali další. O letecké bitvě o Velkou Británii prohlásil 20. srpna 1940, tedy po jejím faktickém ukončení, Winston Churchill tato slova. Na poli lidských konfliktů nikdy nesvědčilo, nevděčilo tolik za tak mnoho, tak málo. To znamená, že mnoho Britů vděčilo za svůj život málo letcům. Na straně Velké Británie a spojeneckých pilotů byl hlavním velitelem Hugh Dowding. K dispozici měl k 13. srpnu 1940 353 letounů Hawker Hurricane, 226 Spitfireů, 71 Blenheimů, 26 Defiantů a dva pozorovací letadla letouny Gladiator. V bitvě ztratila Velká Británie 1023 stíhaček. Nejsou zde započítány ztráty bombardovacích letadel a jejich pilotů, pouze těch, kteří se zúčastnili bitvy o Británii, tedy stíhačů. V této bitvě padlo celkem 544 stíhacích pilotů všech národností. Vrchním velitelem německé Luftwaffe byl, jak známo, maršál Hermann Göring. A k datu 13.8.1940 měl k dispozici 988 středních bombardérů, poté 311 Ju-87, tedy štuk, 908 Messerschmittů Bf-109, 263 Messerschmittů Bf-110. V bitvě o Anglii Německo ztratilo 1887 letadel a padlo 2662 členů německých leteckých posádek. V dalším oddílu druhé světové války se podívám teď na takzvané balkánské tažení. Již od 30. let směřoval Benito Mussolini své velmocenské ambice na balkánský poloostrov. V dubnu 1939 okupovala italská vojska Albánii, z níž 28. října 1940 zahájila překvapivý útok proti Řecku. Ovšem, jak jsem již několikrát zmiňoval, italská vojska měla daleko do ničivé a odhodlané síly někdejších římských legií. Italští vojáci byli špatně vybavení, naprosto nemotivovaní a tak tato ofenziva selhala po několika dnech. Statečně bojující Řekové Italy přiměli k obraně a v zápětí je zatlačili zpět do Albánie. Vzhledem k obavám z naprosté porážky svého spojence
a z obav z britského zásahu, jež by mohl ohrozit německou kontrolu především rumunských ropných polí, které Německo nezbytně nutně potřebovalo, vydal Hitler v prosinci 1940 pokyn k vypracování plánu tažení na Balkán pod názvem Operace Marita. Zároveň byla zahájena diplomatická ofenziva, takže se na stranu osy přidali Rumunsko, Maďarsko a Bulharsko. Na konci března 1941 se k ose přidala i Jugoslávie. Jenomže tam se zvedla ohromná vlna odporu. Neustále se konaly protiněmecké demonstrace a dokonce se objevil puč jugoslávských leteckých důstojníků, což vše mělo za následek vystoupení Jugoslávie z této aliance. A země se tak stala nepřítelem Německa. Válka Řecka s Itálií trvala od 28. října 1940 do 23. dubna 1941 a byla prvním tažením proti Balkánu. Jak už jsem řekl, Italové dostávali od Řeku na frak a proto se 6. dubna 1941 do války zapojilo i Německo a teprve pak fakticky vznikla bitva o Řecko. Vše zahájil Mussolini, již jsem mluvil o jeho velmocenských ambicích, ale zároveň nesmírně žárlil na vojenské úspěchy Hitlera. K okupaci Albánie, která se prakticky vůbec nebyla schopna bránit, to bylo na jaře 1939, připojil Mussolini od léta 1940 i několik britských pevností v Africe. Konkrétně se jednalo o britské Somálsko, kde měli Britové velmi slabé posádky. Snahu Mussoliniho o dobytí Balkánu již od počátku 30. let podporovalo vehementně velení italského námořnictva. Mussolini nechtěl před světem ve válce proti Řecku vypadat jako agresor a proto postupoval podle německého vzoru v Glivici. Italové obvinili Řeky z vraždy takzvaného camurského hrdiny. Ve skutečnosti to byl bezohledný bandita, jehož činnost provázela celá řada vražd nevinných obětí. Jmenoval se Daud Hodža. Jeho mrtvé tělo se našlo ve vesnici Vrina, nedaleko řecké hranice. A kvůli němu Mussolini zahájil odvetná opatření. V červenci 1940 napadly opakovaně italské výškové bombardéry, řecká vojenská, ale i civilní plavidla a dne 15. srpna 1940 potopila italská ponorka Delfino řecký křižník Eli, kotvící na ostrově Tinos. Útok byl o to horší, že se konal v den nejdůležitějšího svátku řecké pravoslavné církve, v den na nebevzetí Panny Marie. A následovala celá série italských provokací, která vyvrchola začátkem října 1940, kdy italský bombardér schodil mezi Tébami a Livadií tři bomby. Bylo to hrubé porušení řecké svrchovanosti, ale řecká cenzura tuto informaci tvrdě potlačila, protože se vláda obávala vypuknutí války. A z tohoto faktu, té cenzury, usuzoval italský ministr zahraničí Galeazzo Ciano, ale i samotný Mussolini, že Metaxasova vláda mlčí ze strachu a že italská vojska nenarazí na vážný odpor. Tato fakta vyplynula na poradě v Palazzo Venezia dne 15. října 1940. Zde prohlásil generál Prasco, jemuž bylo podřízeno 6 divizí, že obsadí bez problémů oblast Epirus a ostrovy Zakynthos, Kefalonia a Korfu. Poté měla italská vojska bez problémů dobít hlavní město Atény a válka by měla podle mínění Galeazza Ciana skončit. Mussolini se otázal vrchního generála na morálku řecké armády a dostalo se mu odpovědi, že Řekové neradi bojují a drtivé většině řeckého obyvatelstva bude invaze naprosto lhostejná. Generál Prasco podotkl, že z 15 řeckých divizí byly mobilizovány pouze 2 a ty by měly být bez problému smeteny bleskovým úderem. Námitky generálu Badolia a Routy, že k úspěšné invazi je potřeba nasadit 20 divizí a námořnictvo pro vyloďovací operace na Krétě, Mussolini prostě smetl ze stolu. O tom, jak špatně byla invaze plánovaná, svědčí i fakt,
že k poradě o ní, tedy o té invazi, nebyli přizváni ani zástupci námořnictva a letectva. A další zajímavost. Náčelník generálního štábu pozemních sil, maršál Rodolfo Graziani, po válce uvedl, že se o útoku na Řecko Itálií dozvěděl až z rozhlasu. Nikdo z kompetentních osob ho vůbec o ničem neinformoval. Po faktické porážce italských sil v Řecku, na níž se podíleli též spojenci, především to byli Angličané, vtrhli německé armády do země a řecké armády spolu se slabými spojeneckými silami se ocitly proti obrovské přesile nejen co se týče počtu vojáků, ale především technické. Řecká armáda byla nucena ustupovat a síly britského impéria nakonec urychleně evakuovaly, aby nebyly Wehrmachtem zcela zničeny. Když hovořím o silách britského impéria, mám na mysli fakt, že v Řecku působily kromě anglických jednotek i jednotky kanadské, australské a novozélandské. Všem bylo zřejmé, že se Řecko neudrží a proto dostali australské a novozélandské jednotky rozkaz, aby co nejdéle bránili Termopily, to se stalo, a umožnilo to tak evakuaci spojeneckých sil především na Krétu. Německá vojska dosáhla hlavního města Aten 27. dubna a řeckého jižního pobřeží 30. dubna. Bitva o Řecko skončila jeho naprostou porážkou dobytí Kréty vojsky Osy o měsíc později. Podívejme se nyní na operaci Merkur, pod níž se skrývalo dobytí Kréty německými vojsky. Jednalo se především o perfektně připravenou a provedenou výsadkovou operaci vzdušnými silami za významné pomoci dovezené pěchoty námořnictvem. Smyslem této operace bylo obsadit ostrov a zabezpečit si tak jižní křídlo Wehrmachtu, tedy Balkán, a severní část východního Středomoří před zahájením operace Barbarossa. Zároveň obsazení Kréty vedlo k zabezpečení rumunských naftových polí, ale také mělo vést k vyhladovění Tobruku, o něm si povíme později. Bitva o Krétu představuje významnou bitvu historie, níž jedna z válčících stran s úspěchem nasadila pouze výsadkové a letadly převážené jednotky s podporou 3 pěších pluků z 5. a 6. horské divize. Tyto pluky se vyrodily pomocí 63 motorizovaných plachetnic a 7 malých parníků. Toto přepravní miniloďstvo bylo chráněno 2 torpedoborci a 12 motorovými torpedovkami italského námořnictva. Akce se pro Němce zpočátku nevyvíjela dobře. Výsadkáři totiž narazili na mnohem urputnější obranu, nežli čekali. Například několik výsadkových jednotek bylo schozeno přímo do prostřed novozelandských oddílů a byly doslova zmasakrovány. Také obsazení vhodných letišť na přistávání letadel nebylo bez problému, byly tvrdě bráněny. Situace byla tak napjatá, že německé velení dokonce několikrát zvažovalo, že nařídí veliteli celé akce generálu Studentovi, aby akci ukončil, ale Student oponoval, že by to znamenalo naprosté odepsání tisíců výsadkářů, kteří již byli na Krétě. Přeskupil proto své výsadkové jednotky tak, aby co nejvíce a v co možném největším počtu útočili právě na ta vhodná a vytipovaná letiště. Po tvrdých bojích se výsadkářům nakonec podařilo zajistit alespoň část letiště Malém a navzdory ostřelování přistávajících letadel se Němcům podařilo dopravit na bojiště 2. vlnu výsadku a především těžké zbraně, což rozhodlo, že operace nabrala neočekávaně rychlý spád. Bitva o Krétu nakonec skončila úspěchem Němců, kteří obsadili celý ostrov. Spojencům se sice na poslední chvíli a také kromě Royal Navy i díky místním rybářům podařilo větší část svých jednotek evakuovat, ale i tak mnoho spojeneckých vojáků padlo do zajetí, kde prožívalo doslova peklo. Velmi těžké ztráty elitních výsadkových jednotek přiměly Hitlera k poněkud ukvapenému závěru, že takto rozsáhlé akce nemají budoucnost a možná i proto se nikdy neuskutečnila podobně do detailu plánovaná akce na obsazení Malty. Ještě se podívejme na obětavé zachránění spojenských vojáků z Kréty.
Britské královské námořnictvo, tedy Royal Navy, mezi 28. květnem a 1. červnem evakuovalo 16,5 tisíce vojáků. To vše přes naprostou převahu německého a italského letectva. Za toto nasazení při evakuaci vojáků zaplatilo britské námořnictvo velmi vysokou cenu. Během evakuační akce byly potopeny tři anglické křižníky. Byl to Gloucester, Fiji a Calcutta. Dále bylo potopeno 6 torpedovorců. A to ještě nebylo vše. 2 bitevní lodě, 1 letadlová loď, 2 křižníky a 1 torpédoborec byly poškozeny tak těžce, že museli odplout na dlouhodobé opravy do Ameriky a dalších 6 lodí bylo poškozeno méně, ale i tak museli být dlouho opravovány v Anglii. Například na vlajkové lodi Orion, kde sílil velitel celé operace viceadmirál Pridham Whipple, bylo leteckou pumou zabito 260 námořníků a dalších 280 bylo zraněno. Při této evakuační akci padlo celkem 2100 námořníků, aby mohli být vojáci zachráněni. Neúspěch obrany Kréty z hlediska spojenců spočíval v několika zásadních pochybení spojeneckého vedení. Tak za prvé velitel spojenských sil novozelandský generál major Freiberg nepovažoval německé výsadkáře za velkou hrozbu a hlavní obraná opatření směřoval proti hypotetickému námořnímu výsadku. A tak se stalo, že většina sil byla rozmístěna na velkém území a do bojů prakticky nemohla zasáhnout. Přitom stačilo, aby byly všechny síly nasazeny hned po prvních výsadcích na obranu letišť, čím by se zabránilo přistávání dopravních letadel s dalšími německými jednotkami a především s těžkými zbraněmi. Němci do operace na Krétě nasadili 14 000 výsadkářů, 15 000 horských myslivců, 280 bombardérů, 150 střemhlavých bombardérů, 180 stíhaček, 500 transportérů a 80 výsadkových kluzáků. Italové na Krétu poslali 2700 mužů. Německé ztráty činily celkem 6698 mužů a 370 zničených či poškozených letadel. Německým hlavním velitelem operace byl generál Kurt Student. Ze strany spojenců se o Krétu zúčastnili kromě Řecka i Velká Británie, Austrálie a Nový Zéland. Celkem bránilo Krétu 40 000 mužů všech spojeneckých států, přičemž tam bylo ale 10 000 mužů z různých důvodů boje neschopných. Musíme si uvědomit, že byly evakuovány, ta vojska byla evakuována z Řecka, kde bojovali s Němci. Takže tam bylo těch 10 000 neschopných. Státy spojenců dohromady činili 23 830 mužů, z nichž bylo 3990 mrtvých, 2750 zraněných a 17 090 mužů padlo do zajetí. Kromě toho v bitvě o Krétu bylo zabito přes 3000 civilních obyvatel. Obsazení Kréty Němci mělo za výsledek praktické vytlačení spojeneckých námořních sil z většiny východního Středomoří. O dalším průběhu světové války si ovšem budeme povídat zase až příští týden.